Radio Kašpar. O, to jsme se naladili, to jsme vzpomněli na stará léta, diskotéky na táborech, tančení, ve stylu klátíme se ruce na přežení, před sebe co nejdál, před dál, dívka nepustila, je. No tak já jdu dál v tomhle stolu, mně se to líbí, že musí to být taneční, ano. Že píše Kateřina, že čeká před školou na druhou. Výborně. A to jsem na druhý dítě. Ano. Nebo co? A mají tam Zamagora, protože máme brzdit tanečně chytlavejma songama. No tak bacha, tak bacha, kačí bacha. Nemůžu ti bohužel vystřít, protože tady jde o drt. No a jak jde drt, tak je jasný, co přijde, to vidí všichni. Michael, je zrazně. Drt, pincezna. Pincezna, drt, pincezna. No a i Myšák, ten to rozjel. Myšák, to je klíčák. To se tady vzhodu, že my jsme pasaři a Myšák nám to tady napítává ve výškách. My jsme pasaři, jedna rodina, my basičku máme, plnou červenýho vína. Hele, Fílo. Plnou od Fílo. Fílo, co ty? Co ty? Jo, takhle, to už bylo konec. To už bylo konec, mě to mnoho dneska nepadá, já se ještě šetřím poslední chvíli na Vinska. Ono to nešlo úplně do tečky, ten problém. Otazník mi nejde do tečky, no. To je můj věčný problém. No co ty mi odpovíš? Už nám ty otazníky nejdou do tečky. Hele, já se přiznám, já jsem dneska utekl. Já jsem musel utéct kvůli vám a kvůli tobě a kvůli našim posluchačům. Protože já jsem se účastnil školení BOZP a PO. Zkrátky něco znamená, ale to nějaký kapely. Tak dále to jsou. BOZP. No, to je Baláš Oldřich. Baláš Ota. Ota, Baláš Ota. Zdřihavka a Pavlíček. No to jsou oni. No tak to si utek, ne? To jsem utek ze školní BOZP, protože jsem musel. Rvalo mi to srdce. Rvalo mi to srdce a tam jsem mluvil o tom, jako co dělá, když přijde úraz. Například, když vás něco trefí. Jo, třeba prout. No, slušně jsi mě hitnul. Ještě jednou, prosím tě. Dobře, slušně jsi mě hitnul. Hit me. Tohle jsi teda neroztančoval Kateřinu, tak už nevím. Hele, to byla taková béčková švédská kapelka. No, jak se to jmenovalo? To tohle se kapela Dirty Loops. Dirty Loops. Dirty Loops. Takže jsme furt v drtu. Jsme furt v drtu, drtíme drt. Drtíme drt. Ale musím jako říct, že tyhle ty neumětelové, já myslím, že to, jak hrál bubeník, to asi spoustu z nás, kdo na tohle hraje, nepochopí, nebo jakoby nedocení, takhle. Já to nechápu, ale jak hrál Vasák, to asi taky, ale myslím, že u toho zpěváka bylo dost zřejmé, že to trošku umí. Ten ví, ten ví. Někdy zpívá. Ten už někdy zpívá. Tak se na to zvědají v tanečníku. No hele. Veselý skoky buď. Skoro, ale pošlu to, potěšila mě Kateřina tím, že reagovala a nemůžu vlastně jinak než Brian Adams. She's only happy when she's dancing. Kateřino, hoď tam bučkem před základkou a vy ostatní se přidejte, odstečte židle a trošku si bučněte, přece jenom stojí to za to. Já mám takový pocit, že je dost možný, že nás teď poslouchá někdo i přímo v budově základní, takže... No o to líp. O to líp, tak si taky strč, hoďte bučkem. Hoďte bučkem, při kontrole hasičáků, hoďte si bučkem. Tak. No, a to byl Brian Adams, jsi šťastná jenom, když tancuje a pěkně to rozvalil. Vajen, to byl film o něm. Jo. No, jmenovalo se to Life of Brian, to je to Monty Python. Ano, to je pravda. A bylo to o něm. O jeho životě. Takový životopisný film, Brian Adams. Bylo tam. Doporučujeme. No, taky Always Look on the Bright Side. No, a prosím tě, roztančili jsme teda, nevím jestli školu, ale rozhodně sámošku. Sámošku, jo. Sámošku. Výborně. Má píše. Tančím v sámořce. Já jsem se teda sázal, že by mohla být ještě na té základce, ale teda z toho plyne, že pozor, školní BOZP i Svertik.
i čtvrtek a už sámoška. A už sámoška. Výborně, tak to tam ještě podržím. Já to tam podržím, poněvadž my totiž všichni dobře víme, že she's only happy when she's dancing because. Protože je. No tak, ta byla hodně pěkná. Ta byla hodně taneční. Ale kapela Baba. Kapela Baba, výborně. No tak víš to, Fílo, je na čase si to přiznat. Z drtu jsme přišli do tance. No to mi půjde. Což je v pořádku, kde Dirt Dance byl vlastně jedna z prvních skladeb, kterou jsme si dneska pustili. Pro ty, kteří jste nás náhodou si pustili až odteď, to znamená, že jste z archivu zmačkli nějaký jiný čudlík, tak posloucháte Rádio Kašpar, posloucháte Kruťocha, vinylovýho Zadrážu a digitálního Tejmara. A tak se nám tady tak dneska vyprofiloval náš tematický okruh. Taneční parker, de facto už jsme si tady postavili. A proto přichází čas na jednu z kultovních desek, kterou jsem objevil ve svém archivku. Takže je to deska, která vyšla v roce 1977. Jmenuje se Dance with Us, neboli Tancujte s nami. A je o slovenčině. Ano, a je to taky výber. A já prečtěm několik slovenských slov zo zadnej strany platně. Tancujte s nami. Hovorí se, že nejstarším uměním v historii lidstva je stavitelstvo a tanec. Bez toho, že bychom s touto hypotézou polemizovali, zkoumali její pravdivost, můžeme přijat symboliku, kterou ponúka. Mať strechu nad hlavou, obilie, je jednou z nejzákladnějších potřeb člověka. A tanec, jako nástavbový prvok, vyplynul z lidského sklonu komunikovat pohybom, vyjadrovat s ním svoje mentální stavy, vztah k okolí a, čo je nejpříznačnější, reagovat ním na rytmické zvuky. Gramofonová platňa, kterou držíte v rukách, je záměrným edičním krokem do tanečnej diskotéky. Je určena učitelům tanca, organizátorům tanečních soutěží a zábav, tanečníkům, fanouškům tanca, disk, jockeyům a milovníkům populární hudby. Snaží se proto v rámci svých možností o čo největší univerzálnost. Tak, a co pustím já? Pesničku. Z této platně. A bude to pesnička, to si my můžeme dovolit, ta sama, kterou půjšťal můj kolega, akorát v úprave, kterou hrá orchestr zaslužilého umělce Gustava Broma, a bude to Dancing Queen, a protože jsem váš, no protože vás mám rád, tak vám k tomu ještě přidám La Peace Song, protože co jiného by to... La Peace Song? Peace Song. Peace. Nějakou čurací song, ne. Nebude zase jiný. Čurpauza bude hned po tanečku. Tak, jdeme na to. Zdravíme do sámošky, zdravíme všude, kde posloucháte, zatančete. Tak to je velmi dobré. A pak tam je jednu, tuhle jenom samotnou. Jo. No, jenom aby tam bylo čtvrt. To má tam něco? Jo, to je čistý. Zombie.
ono to bylo. Tak doufám, že, ta, že tahle čača mezi záchodovými papíry a mlékem stála za to báro. Tak, to bylo Tančte s námi, k tomu vás vyzýváme dneska na Kručochu, který vysíláme, a vy se opouštíte, když se vám zamane. Možná by se to dalo považovat, tohle naše vysílání, za jakýsi podcast, ale není to podcast, protože my nestříháme. My to prostě necháváme, jak to je, co nám ruka pod přenosku položí a jaká skladba nám padne pod ruku, a to v případě Filipa Tejma v rámci digitálu. Tak, no tak co tam máš? To není podcast, to je Natka. To je Natka. Hej, vítejte u našeho Natkastu. Natka znamená, že se do toho nezasahuje. Jo, jo. Hele, ty jsi mi připomněl, já jsem jim teda chtěl tady tu zahrací, ale pořád tančíme, pořád tančíme. Tančíme, na Facebook jsme přidali fotku. Ne, to zatím ještě ne, ale bude, bude, to bude. Pesničku, ej, pesnička. Ej, to pesnička. Ale když jo, tak jo. Přesně. Jo, jsem se netrefil, no trs, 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 trs. No krásně, krásně. Jedeme na Kručochu, Rádia Kašpar, taneční party. Proto se mi tady už točí na mém gramci deska, která se nazývá Party Dance. Vyšla u vydavatelství Muza, polský je na Granie. A já tam pošlu rovnou skladbu pravděpodobně kapely Bird, je to možný. That Funky Old Feeling. No, Party Dance pokračuje. Hoďte herbem, nebojte se toho. No tak, uznávám, názvu byl funky, tak doufal jsem, že to ptáci trošku rozbalej, ale ptáci se rozhodli pro takový jako opravdu jenom pocit funky. It's funky or feeling. No, tak dobře, spolíhám na tebe, ty můj kamaráde, jak je na tom můj mikrofon? Bručí. Ale to pořešíme teda v průběhu písničky. Dobře. Já mám písničku. No, tak to přikopni zás trošku, no, uznávám, no, že ty trošku, trošku oddechli. Teď jak to no. Tady? Si poušel taneční melodie vysloveně z tanečních, tak prostě, jo, tak by si s někým trstnul, no, ale s kým byt, s kým, no, s kým byt, no. No, to byla ona, to byla ona. Počkej, ještě jednou to řekni. To byla ona, říkám. No, co se ti stalo, co se ti stalo? Co o šavle? Šavle, hore. Šavle, hore, šavle, hore, jedeme dál. Nezastavujeme tentokrát na jistotu, už se nemůžu tady dovolit takový podobný přešlapy jako s ptákama a s jejich funky pocitama. No, to trošku funky pomalu. To trošku funky pocit jenom, ale tohle je opravdu, tohle je chlapík, který funky má rád. A taneční rozhodně je. No. Takže prostě pán. Goťák. A takový, no takový trošku jiný goťák. A počkej ty to, že Magion. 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 Jo.
shake it on, jdeme na kvahy z Whisky Automatation. No pěkně, pěkně, pěkně nám to jde. Filipe, pochvalme se. I tady maminka píše. Mám stejný problém jako Filip. Tančím jen tak sama a s melodií. Melodie to byl takový ten časopis. No, přesně. Měli dva melodie, ne, to bylo za, já teda, ono to možná ještě existuje, ale za Komanče, teda, pardon, za předchozího režimu. Za Komanče, no. Za Komanče. Za Komanče byla melodie. A harmonie. A harmonie. A melodie byla o populární hudbě a harmonie byla o klasické. Ne, no, jak no, to bylo. Takže maminka tentokrát tančí s výtiskem melodie. A má ho na hlavě. To si čepice. Tak, tanči maminko, tanči, doufám, že se ti to líbí. Doufám, že se to líbí i vám všem ostatním, nejenom mé mamince. Těm, kteří posloucháte, náš Kruťoch. Toto je Kruťoch Rádia Kašpár. Takhle mě jako správně chvíle nazval Nad Kruťoch. Nad Kruťoch. Už tady máme podcast, že Nadcast je mezinárodním slovem Ibercast. Ibercast, Kruťoch. Ibercast. Ale já bych tady maminice vyřídil tancuj, tancuj, vykrucaj, melódiu, nezlucaj, salavy. Salavy. A pozor, přátelé, tady ten člověk, co tady teďko hrál, a vy celou dobu na to čekáte, protože víte, že ozvlášť pokud jste viděli naši fotografii na Facebooku, víte, že my dva, když začneme tančit, tak je to sexy jako hovado. No ježiši Maria. A podle nás dvou si kapela Sexy Dance zvolila název. No. A nás taky popisuje v následující skladbě. Protože když nám viděli, jak jsme prostě děsně hustou hrůtou písní, tak prostě nám celý denhle song. Oh yeah, no tak to byl výborný slim. To bylo s tap-tap. S tap-tapem. Prosím tě, tap-tapem. Já ti něco povím. No pověd. Tady píše něco, se šlapy super, i něco klidnějšího pro mě, nevím, ahoj. Jo, ale co to bylo? Krása. Helenka. To jsou ale takový, tak to čteš, tak já nevím, vůbec nevím, co nevím. Ale to píše. To vypadá, že už se těšíte na tancovačku. No tak to se prstě na... A já jsem jí říkal, za chvíli na ní budeme zvát ty hlavo. A ona mi odpověděla. Vůbec jsem nepochybovala o tom, že by vás to nenapadlo. Heleno, přestaň nám tady dělat dramaturgii. A radši mi napiš, jak je to s výstkama. Jestli už to třeba není prodaný, ať mi tady nezveme na nějaké... Jako no, půjde. No, protože 17. listopadu, už jsme o tom mluvili a budeme o tom mluvit. A tahle píseň nás k tomu přivedla, nebo tuhle píseň, můžete zaslechnout na tancovačce v podání Jakuba Špalka a kapely James Band, která to tam bude vyhrávat, až se z ní bude kouzit. Takže 17. listopadu tancovačka v divadle v Celetné. Doporučujeme velmi. A za chvíli se od Helenky dozvíme, jak to vypadá. A už se to dozvídáme. Fíla na mě tady mrká svým okem. Píše není. Není. A nevím, jak to jsem řekl. Jo, počkej, on to pokračuje. Není, lístky ještě jsou. Není, vyprodaná lístky ještě jsou. Tak poslední lístky, jo, tancovačku. Já už nevím, na co jsem se ptal. Tak ještě stále máte šanci sehnat ty lístky a tancovačku na kultovní čto pořad spolku Kašpar, který vždy 17. listopadu se tím snažíme udělat si dobře a oslavit to, že stále ještě můžeme. No a když byl slim, tak ještě slim, pořád. Myslím, že bude slim. Myslím, že bude slim. Bude to fatboy slim. Jo, takže fat slim. Fat slim, takovej. A bude to, tu napíseň nedostal ze hlavy. Going out of my head. Uh-huh. Jo, no, to je taneční. Jestli teďka to nerozrucháte snad ty ve vlaku, tak už nikdy. Oh yeah! To nám to tady pěkně fedbojí, to nám to tady slimuje. Posloucháte Radio Kašpar, posloucháte takzvaný Ibercast, neboli Ubercast, neboli zmenšit obsazení. V našem případě už nemůžeme zmenšovat obsazení, nebo jsme tu dva. A jeden bez druhého, co bychom dělali. Tohle jsme se s Kubou Špalkem, teď onejdá jsme si telefonovali ohledně rádia, řekli jsme si, že pokračujeme, řekli jsme si, že rozhodně spílou a rozhodně v pondělí odpoledne. Takže všechny podrobnosti o tom, jak bude vypadat rádio dál, se samozřejmě dozvíte na Facebooku Rádia Kašpar, pravděpodobně asi i na stránkách. Každopádně poslouchejte, uděláte dobře. Co čas přinese, to nevíme, to slíbit nemůžeme, co my přineseme, to úplně slíbit nemůžeme, protože to taky nevíme.
jediný, kdo něco ví, je Fila Digitali Steinmal, který předpokládám, že ví, čím naváže na slinuče. To už je jasný. My by bylo takový velkou odpadle, nějaký ten bubínek tam zazněl, tak já za chvilku, ale my totiž takhle, co přinese čas, to nevíme, co přinese my, to nevíme, ale my víme jednu na svým věc, za všechno může čas. No, ten za to může. No tak to každopádně. No pokud byste měli pocit, ten, co se skrývá, kdybyste měli pocit, že to nedává smysl, že jsme jako úplně mimo, my nic. My muzikanti, to všechno čas. To všechno čas. No nic, jak čas ukáže časem, to bylo dobrý. To bylo mohečný, to jsem se úplně musel zamyslet. Já jsem to zamyslel. Nic, já bych tady pustil teďko, jasně, byl to takový hrozný beat, co spouštěl, já pustím taky beat. Skladbu Dance with the Devil, protože to je opravdu... No to je BB Bubu. To je... Dneska je to Bubu. To se jinak nedá nazvat. Dneska je to opravdu tanec dělávání, co tady předvádíme. Kozy Pavlo, Drummer, on teda zahynul, ale docela známý jménem hrál s White Snake a s Black Sabbath a hrál s různě. Nespěj. A musím říct, že tuhle album to byla jedna z prvních skladek, které já jsem vlastně, když jsem se učil hrát na bicí, tak jsem to hrozně jako baštil. Takže, co to vyprávím, pouštím. No pouštěj, to hezky vyprávíš.